Ještě před začátkem videa bych byl moc rád, kdyby se spojil na můj druhý kanál Vendelitu, kde natáčím úplně ostatní jiný hry než jenom Minecraft nebo Roblox, a zanechal tam odběr, protože už jenom za chviličku tam bude 100 000 odběratelů a byl bych moc rád, kdyby jsme to dosáhli do konce roku. Takže nezapomeň určitě hodit odběr a zaškrtni samozřejmě zvoneček, aby ti neuniklo žádný nový videjko. Já nevím, já potřeba tady tudy. Oh! Kámo, co to je? Co? Nechtě být! Kámo, co to bylo? Dobrý. Čus, já jsem další videjko, dneska tady další videjko z lovců démonů a dneska lidi, je taky info pro vás. Máme tady dneska asi poslední díl z Twilightu, neříkám přímo, že poslední, ale takový předposlední díl z Twilightu z toho důvodu, že jsme si řekli, že už jsme byli teďko dlouho v Twilightu, asi 2-3 díly už jsme v Twilightu a v podstatě ještě je tady spousta jiných dimenzí, takže dneska uděláme takový menší jakoby prostě díl ještě z Twilightu. Dneska doděláme nějaký ten pořádný quest, konečně jsme tady před labirintem a příště už půjdeme do Overworldu, nebo ještě uvidíme, jak to bude, potom půjdeme do Edru. Ano, takže já doufám, že se těšíte na Edr, protože já jsem tam nikdy v životě nebyl, já se na to těším jak malej, takže jo, bude to zajímavý. Nicméně, jdeme do toho, dneska je tady se mnou Saibon samozřejmě. On tam celou dobu čekal, prostě je to pecka. Ano, však čekám, ale jako my zase ještě vrátíme, dobré, pozri, dobře, skočíš, ale jsme tu znova. Přesně tak, lidi, nebojte, my se tam ještě vrátíme se tady ještě samozřejmě. Protože tady máme spoustu bossů, protože když se kouknete do těch advancementů, v podstatě my dneska doděláme tuhle tu linku, pak tady máme teda linku ještě teda s Hydrou, kterou bychom teda dneska taky chtěli zabít. Ano, ano. Pak tady máme ještě ale linku. Ale prerušujem. Ide iba o to, aby sme to nejak obmieniali, aby to nebolo furt o tom istom, aby sme to nejako proste prehadzovali stále, aby to bolo to zaujímavejšie. Jo, jo. Pak tady máme teda ešte linku jenom s tou Snow Queenkou, s tým Urghastem. No, proste je tady to ešte opravdu hodne, budem to tady ešte hodne, zároveň tých questů, práve v tom questbooku tady to taky ešte hodne, pretože my sme neudiali ešte ani ten základní, takže to bude opravdu hodne. No, a ten musíme dneska. Jako doufám, že se nám potom odemkne víc věcí, jako třeba, že tady budeme ještě moct dělat nějaký jiný věci, takže uvidíme, jak to dopadne, no hej. Dobrý, ale lidi, samozřejmě, pokud se vám bude videjko líbit, tak hej, hoďte tam like. Budu moc rád, když tam ten like hodíte, když tam bude třeba například, tyjo, hele, 800 lajků, budu spokojený. A koukněte se k Simonovi na Instagram, hej. Má to i tady dole v popisku, nebo tady takhle ho tam máte pode mnou, díky moc. A jdem se do toho vrhnout, Simone, piš. Ty jsi idiot! Lekl jsi se, co? No! Kámo, před koncem se... Mace slime? Dobře, takže máme tady první slimy, dobře, nové. To bude... Ty jsi nahnal na mě? Celou dobu. Ano, ano. Cave spider, kámo. Jinak, můžete si všimnout, momentálně já mám 5 slotů HPček. Vůbec totálně nevím, kde jsem to teďko sebral. Ale jsem hrozně rád. Takže... Proč ne, každé HPčko, dobré. No, ale přesně pokej, tak, jo. Torčky, a keď jdeme, po takto. Půjdeme spolu, ne? No, veď jasné, proto hovorím, že po takto. Jen koukám, nejde jí náhodou, počkej. Nejde jí zatím náhodou nějaká čestka, nebo co takovýho? Nevím, ale já už počítám kraví, teda minotaurou. Kámo, mám čestku? Hej, tak jdem tam. Taky celý slyším minotaura. Blaze Rod? Ale koul tady máme, tak já ten koul beru a udělám aspoň další torčky. Okej. Okay. A tu to znova, tu je těž něčo. Minotaurus! Prvý! Nice. Tu čest? Top. Jinak by the way víš o tom, že... ber to. Charm of Keeping, nic zajímavé. Okej. Jinak víš o tom, že kdyby jsme právě neudělali ty věci postupně, tak my bychom to od Minotaura zabít nemohli? Že by to nešlo? To vážně? Ale to, to je náhodou dobré, že musíš takto postupovat. Že máš takový menší příběh, takový, nebo hej, hej. Ani ne příběh, ale prostě jako, že bossy prostě nejmusí musí zabíjet, no. Já nevím, já potřeba tady tudy... Kámo, co to je? Co? Nechtě bejt! Kámo, co to bylo? Jsi já prostě zabral domů. Prostě, dobré, no, tak nech se mnou. To je takový to, když jsi na té akci s fanouškama, ne? A teď najednou ten fanoušek. Já bych si ti rád vzal domů. Tak si tě prostě zobere a... A jdeš. Nože, no, tak to vypadá, no. Dobré, tak jo. Jako, ten labirint... Minotaurus. Pozor.
Wow. No tak, pozrieť ďalej, čo to je. Ona si tam behá kľudne, však má asi dneska takú prechádzku. Asi. Jako, je to tady fakt veľký, musím říct, teda ten labyrint, no. Aha, počkaj, vážne? A počkaj, my sme inde, to sme inde. Dobře, ja jdu taky asi jinudy, jo, ještě. Je, aha, tak, tá, mám tady další čestku. Tak zatím ber, tak my se rozdělíme, nech to najdeme rychlejšie. O, oh, Firefly, tady mám čtyřikrát, ale mám tady Charm of Keeping. To je na ničomu. Oh, ale se nepotřebujeme k ničemu, nevadí. No, dobře, no. Ten Mace no, tak, má tak, focus, ja furt nemáme, no. Ja tie Charm of Keeping berem. Máme aj, myslím, že z doma, lebo my sme ich niekoľko už zobrali tých predošlých. A aha, neviem, tu sme boli, tu sme boli. Jo, počkej, tady mám teda točky, tak ja všechny seberu. Se hodí. Toto je jediná neprebádaná. Ja mám také dojem, že my sme tady takto zomentálne nebyli, kde som ja. No aj tu, kde som ja, sme ešte neboli. No, tak mám tady toho je víc, no. Pravda, pravda. You smart. Ďalšie dve česty. Nice. Tak poď sem, Minotaure. Dva Minotauři. Ale ako ja si chtěl... Tři Minotauři! Čtyři! Letam som, počkej. A dobrý, ja dávam po vtedy. Pinksek, nájde, to znamená. Poď, pecka. Tak, všichni Minotauři sú mŕtví. Takže tvoja cesta musí ísť správna táto. Je to možný. Zbytok bol slepý. Alečko, neviem, jestli jdu správne. Neviem, zistím. Mám tady rozlitou vodu. Tohle je. Není ko... Ne. Možná tady? Aha, tady jsou zase ty torčky. Tak to bereme. Jako, vem je, já jsem je bral před chvilkou právě takhle z jedinýho zase. Ale já jako nevím, jestli mám jít teďko tady tudy, nebo... Mám se zase vrátit, jako tady, tady prostě labirint, jo, vy musíte najít správnou cestu, no. Jako. Jaj, no tak tady to je teda slepý, no, tak nic, no. Kastej... Je to strašne veľa slepých miest a akože, ja hovorím ti, všetko čo bolo predtým, tak bolo slepé. A portni sa na mňa radšej. No, ja si pár říkám radšej, no. Tak jo. Som tady? No vlastne si poradím. Pohode? Tam odtiaľ si prišiel. Jo. Ja som si myslel. Tak jo. Kopa Minotaurov. Ja si myslím, že Minotauri budú tá cesta, že kadiaľ ísť. Je to možný, hej? Pretože oni vo svojej podstate majú brániť toho svojho hlavného posla. Jo. No, hraj si. Ďakujem. Vážim si toho. To som rád, tady nic. Doprava. Hej, ale tady taky nic nejde do háje. Tak tu sme to... Čo? To je... Bože... Tady tu si išiel? Jo, tady som ja byl. Šel som tady do prostředka, tak ja půjdu tady tudy. OK. Tady je černota, že by. To nič. No tady já jsem byl, ale zase. Hej, ale to je, toho to já nesnáším prostě, typa je, jak takhle se bloudí, to já nesnáším. Co se robí s toho Charm of Keeping, ukáž? Já nevím, netuším, co se to robí. Já právě taky vůbec nevím. To si děláš srandu, kámo. OK, počkej, Charm of Keeping, jo. Ja som pozeral teraz akurát, ale z toho sa iba vyrobí potom jeden, druhý a potom tretí. Ale čo ten Charm of Keeping robí, tak si nespomínam. K čemu je Charm of Keeping, boha? Nebo počkej, uděláme to inak. Mace map, jo? Uděláme si Mace map. A, to by bolo fajn. Ne, neurobíme. Jak to? Pretože je to z toho, čo hľadáme. Háje. Dobře, no. Mace map focus, kde ho máme do háje najít? To je vzítí, možná v těch čestkách nějakých, ale zatím v žádný těch čestce jsme to nenašli, hej. Aha, to, takže to štve. Asi vím, čo je Charm of Keeping, zkusil jsem ho pozrieť iba tak v rychlosti na Wiki. A aha, z toho, je to celkom dlhé, tak jsem iba zkusil náhodnú vetu vybrať. Ale pravděpodobně si nějako, buď to, ti to nechá itemy, alebo ti to nastaví nejaký spawn, alebo niečo také podobné, ale nič čas také nič podobné. Hej. VTF, co sa ječko deje. OK. No dobrý, no. Tak... Aha, že ti ostanú itemy, jasné. Jo. No takže keepujeme do litru. Vo svojej podstate. Jasný, no. Odtiaľ tu sme začali, hej? Ja som sa vrátil úplne na samotný začiatok. Tak ja neviem, lidi. Co my teďko jako máme v podstate tady jako dělat, no. Zkusíme se kouknout třeba někam jinam ještě, jako někudy jinudy, nebo...
Môžeme to pozrieť, pretože... Tak počkaj, poďme za teraz si cesty, ktoré sú určite zle. Jo. No, počkej, možno som našiel další potenciální cestu. Tak počkaj, ja to idem za terasy, toto by malo byť celé 100% zle, kde sme boli, hej? No, tej sme nebyli, kámo. Ale ja hovorím o tom to, počkaj. počkej. O, čestka další. Prosím, a tam je čarnovky, no tam ta vecička. Není, no. Má fokus. Není tam, bohužel. No to tiež nie sú česty torčky, pozerám. Tam, kde sú torčky, okay. Tak tam sme boli. Tuto mám pocit, že som na dobrej ceste. Na veľmi dobrej ceste som. Jo? Veľa spawnerov. OK. Som u tebe. Takže teraz bude prúser. Pecka. Kdo tam bude, tady v pohode dáme. Pocet. Ja to idem rýchlo ničiť. Minúta už ste pobíhal do kolečka, vôbec nechápu, co sa krátilo. Ničený jeden. Wow, tady to je docela dosť. Sekera. Je ta sekera, jak mám se zničit sekeru? Ďakujem. Máš to? Dobrý. Kde je další? Dobre, to sú česty. Vendali? Máš? Máme to! Yes! Máme Maze Map Focus! Pecka. Dobre, tak. A teraz je otázne, urobíme z toho ten Uncrafting table, že? Dúfam. Počkej, ja ti to řeknu, mám tady teda questbook. Quests Twilight Zone a my musíme teda udělat Uncrafting Table, ano. Takže ideme urobiť ten, nechceme mapu, túto, hej? No tak, ja neviem. Jakože, ja už ho môžem vyrobiť teraz. No, tak ho udělej. Udělej Uncrafting Table, ať ho máme pořádnej. Ja by som jednou mám spravený crafting, mám. Konečne, díky bohu za to, že konečne ho môžem udělat. Tak. Tak sa páči. Pecka. OK, počkej. Vytáhnem třeba tohoto. Potom ještě hoď, si ho splním aspoň. Jo. Detect. Halo? Detect? Bude to něco dělat, kámo? Ja, počkej, jako ti nedetekuje, hej, myslíš povedať. Som teďko placenul. Quest. Aha. Mě to nechce detekovat, WTF? Dôvod? Ja pán nevím. Vidíte to lidi sami? Uncrafting table. Máme ho, tak WTF? Skúste mi to hodiť schválne. OK, Twilight Zone. To je divný. Nie, ja ho mám. Aha. Počkaj, prebač. A je to zem. No. Možno, že si ho musíš vyrobiť? To zem je tá blbosť. No asi budu muset. To si ďaš. Takto, v každom prípade si myslím, že to nevadí. Mám inak dve loot chesty. OK, pecka. A jednu mám z... Nejde ešte jeden, viď? Nie, ale tu myslím, že nájdeme, tu ich býva viacej. A ten steely v pickaxe ja ho beru, pretože on je dobrej. Jo, OK, ale idem otvoriť dve lúčesty, jednu som teraz zobral a druhú som zobral z predošlého questu, tak schválne. A prečo som to asi otváral tu? Čo z toho chceme? Ten meč chci. Meč si ber? Nie, neber. Ja ho chcem, už ho chcem zrazu ja. Wow. Jakže, čo? Toto nemôže byť dobré až tak. Kámo, je hodne dobrej. Ale a mne sa bude hodiť, pretože mne chvíľičku dojde meč. Není dobrý. Jako... Pamätaj si, kto ho otvoril. Ale nie. Počkej. Kámo, kúky na ní. Daj mi sekundu, počkaj, to toto poberem, tieto blbosti. Pá, hodne dobře. Ukáž. Kámo, tady je laser sword? Áno, laser sword. Kolik má? Kolik má damage? Má 9. O, tak to je dobrý. Wow, ale tak dobrý no. OK. Tak jo, hele lidi, no, já myslím, že já se jako v pozadí videjka najdem možná ještě jeden ten map focus. A... Aby jsme prostě splnili ten uncrafting table, nebo já nevím jako co s tím v podstatě máme dělat. Ani nevím k čemu nám ten uncrafting table je, hej. Ani já netuším. Totálně nevím k čemu nám to je no. Takže OK, my ho snad ještě někde tady nikde najdem. Doufám v to. A
Jo, díky. A no, držte nám palce, hej. Tak jo lidi, jsme teda konečně venku. A abych vám to ukázal na mapě. My jsme momentálně šli do druhého dungeonu, kde jsme teda konečně sebrali další Maze Map Focus. Maze Map Focus. A teďko, já si to teda z toho zkusím udělat taky. Akorát musíme právě nabrat nějaký dřevo, proto jsme vylezli právě nahoru. Stačí takže... fakt minimum, lebo já mám ho dost, takže okay. To už by malo být dost například si myslím. Počkej. Mám, že mám dokonce i Witch Headku, to nepotřebuji vůbec k ničemu. Jo, máš crafting? Nemám, co to tady řve, boha. To je ten deer, aha. Nemám, já ho můžu udělat, jestli. Už mám. A polož ho iba? Nemám město vůbec. Strašně veľa bordelu mám z toho. Chápu ho. Na. A mám. Okej. Okay. No. Budeš mať 1 na 1 viac, a nebudeš, počkej. Mám. Okej. Okay. Tak, 8, já si ho teda taky vytvořím. A jestli mi to nebude fungovat lidi, tak mi asi jebne. OK, questbook. Complete, jo, musel nice. Jsem. Kámo, hej, claim. Pecka. Nagu máme, podle mě, tu, no. Wow, ale potom až bude mít tu Nagu. My v podstatě máme, jo, akad nemáme asi tu trofej. Ty máš tu trofej? Počkej, pozri, aby si mohl mít možno při sebe. Jo, mám. OK, hej, počkej, zkus mi hodit. Hej, mě už se splnil quest. Tak a prípadne tá naga bola celkom jednoduchá, mne sa už splnil, mne sa automaticky, neviem, jak som ho zobral. No mne to páda taký ako furt nechce. Jo, aha, počkaj, mám sebe. OK. Claim, pecka. Nice, to mám tiež. A toho ryča, my sme ho nehali, toho ryča hentam. Počkej. Mne sa to sice splnilo, ale... Nezískal som Harvest Rod? Získal si Harvest Rod? Hej, ja áno. Já nevím, kvůli tomu, že mám asi moc věcí v inventáři, jak jsem ho nezískal. Je to možné. Witch Headku. A tak... Pokud to máme, máš ty aspoň. Já jsem získal o cokoliv. Jo, počkej, vedle mě. Promiň, odtejte vedle mě. Počkej, já tu mám ještě tento golden case. A myslím si, že to na to, že mám z té luče si aspoň inventár. Co to máš za sekeru? Dark Revenger. Mining speed 10, ukáž? Wow, OK, tak tu máš dobrou věcičku, kámo. Já mám teda dvě lučesty, tak já takhle ty lučesty jaký otevřu. Oho, já už chápu, proč ho harvester. Kámo, Phantom Ganon Sword. Kde je? Netuším, fakt, jakože minule mi někdo zobral sword a fakt netuším, kdo to byl, ale... Vážně, OK, no tak nevadí, ale tak si ho nech. Ne, odry, to máš, odry si ho. Počkej, a já mám ještě tady čestku. To jsou spíš teda, kámo, Wand of Embers tady je. To je zober. Pro tebe asi, Poison Bomba potom nějaká dokonce, no Můžeš zkusit klidně zobrat. Lightning Bolt! Jako fakt? Naučili jsme se Lightning Bolt. Pecka. Wow, tady ten sword mám lidi, OK. No dobré, tak jo. To bychom tím pádem měli, máme teda splněnou tady tuhle tu věc s tou Nagou, máme tady dokonce i to s tím ličem. Takže ty máš aj to s tým ličom? No, jakoby... Máme? No technicky za to, my to máme, ale... Ale nemáme tu hlavu. My jsme tak jí tam budeme musieť spoňu ještě, no. No, musíme tam pro ní zajít. Ale potom tady koukám, že teda je Minoshroom, to je ten Minotaurus, to teda potom budeme muset ještě udělat asi dodatečně. Koukám z toho ličem, myslím potom můžeme udělat nějaký teda další septry, což bude docela zajímavý. Ale OK, proč ne? Dneska ale ještě lidi, co chceme udělat, tak je to, že půjdeme ještě na Nagu, ale na Hydru. To z toho důvodu, že... Bude sranda prostě. Ale počkej, já teďko nevím, jestli náhodou za tou Hydrou můžeme. Z toho důvodu, že jestli... My jsme právě neměli prostě nejdřív toho Minotaura, ale uvidíme, jak to dopadne, kámo. Zjistíme, uvidíme. On jako u té Hydry má být jedna taková jakože zóna, víš co? Jakože je taková spálená zóna, což je tímhle tím směrem. Pojď za mnou. Jo. A ono, co já vím, že když my jsme tam právě tehdy byli s Citronem, takže my jsme prostě tam jakoby nemohli jít z toho důvodu, že jsme nebyli jakoby, jak to říct, odolný vůči ohni. Takže uvidíme, jak to jako dopadne, no. Seš odolný, co? Jo, já jsem připravený, I'm prepared. Jo, a seš odolný vůči ohni? Samozřejmě, já sám jsem oheň. Jo, tak to. No, kámo, my nejsme.
Staví sa? Fuck. Ja to říkal, kámo, my nejsme odolní vůči ohni, což je pěkně na prd. Čo teraz, počkaj? My jediný, co teda bychom mohli... Ne, moc ti to nepomáhá, kámo. My vůbec. Prostě podle mě jedině musíme teďko porazit právě toho Minoshrooma. Aby jsme se tam teda jako možná mohli teda dostat. Ale tím pádem my ho musíme najít, takže my ho asi ještě teďko dodatečně najdem. Protože už dneska je to tak jako trošičku delší, jo, nechci to prostě dát tak dlouhý. A budeme ho porazit. Tím pádem hydru dneska dělat asi nebudem. No. Nebo myslíš, že bychom mohli ještě nakonec? Oh. Uvidíme, jak to budeme stíhat. Jdeme najít Minoshrooma, jdeme ho porazit a uvidíme, co a jak dál. Okay, lidi, našli jsme to. Našli jsme to, je to přímo tady před náma. Říkat se mu, že je tamhle. Jo, to tamhle. Za to je to přímo tady, za těma branama. Ty se vním. A... Já nám to robím trošku prostoru. Už se tam spavnul. Víš já ho? Jsem ho robil trošku osobného pokoje. Hele, víš, jak mi to napadlo teď, jak to užívat? Co takhle zničit teď, co si tohle jednoduše a... To si easy. To by nic nemohlo. Aha, no. On si mě ještě sebral, ten kamarád, no. Já jsem takže tyhaj to tak, ale... Ano, počkej, už je po něm, no. Je to tam lidi. Tak tento bude jako, že dost k ničemu, by jsem povedal. Tak jo no, tak to bylo jako dost easy, takže lidi na 100% dneska půjdeme ještě na hydru. Kamo, mám nějaký Titan case. Oh, Titan case? Jo. No, tak ber ho, dávaj, hněď. VT. Jmenuje se to Venomous Crossbow. Koliko to má damage, ma zabojí. Já teďko jsem slepý, já to nevidím, ale bonus speed 37, plus 5 projectile damage, a no já nevím, mám si to, já to stejně nebudu používat. Dobre, počkej, já iba splnil ten quest. Jo, ty mi to taky hoď, prosím tě, ať potom jenom jako můžu jít za tou hydrou, že jo? Jo, počkej, toto nejprve hodím, iba splním quest a hned to hážím, kde mám plný inventár zase. Stačí mi jenom, když mi vyhodíš tu hlavu. Já, co to máš, já to musím. Já nevím, kde mám Facebook zas. A, díky. Minoshroom trofy, pecka. Tak, jdeme teda otevřít nějaký ty česky, co tady jsou ty bonusový. Jo. Protože tady jich je teda jako hrozně moc. Kalhoty, TNTčko, Steel Leaf, Pickaxe, Ironwood berem. Já mám pocit, ty to už je věci, já už mám strašně veľa, já berem iba ten Ironwood, tuším. No, já toho mám taky dost. Steel Leaf Lex, ty já si beru, protože já vůbec nemám nohavice, ty už mám úplně totálně zničený. Aha. A... Jo, no ty Fireflies bysme, no to vždycky mohli vzít, nebo nemusíme ani brát, to je taky zbytečný asi. No dobře, v tom případě my tady to máme teda splněné a půjdeme asi teda na hydru, pokud se nám to jako podaří, já v to doufám teďko. Jseš připravený, Simone, už si ohni vzdorní? Už ano. Tak jo, konečně jsme tady teda před tou hydrou a jak můžete vidět, snědli jsme Stroganov, takže jsme momentálně teďko tady, takže díky bohu za to, můžeme se tam konečně dát, dostat a Simon je teda konečně ohnivzdorný. A zároveň jsme se vrátili teda ještě pro toho liče, pro tu hlavu s tím ličem, takže máme tady konečně ličovskou hlavu a můžeme teda splnit ty questy, takže jenom tady já to rychle splním, lič. Wow, kámo, nějaký Phoenix Down? Hej, já jsem viděl, já jdem pozrieť, co tady z toho vůbec je. Phoenix. A nějakou stavku jsme získali za toho Minoshrooma? Můžeme z toho robiť Phoenix, počkej, věci? Ne, počkej, blbost. Na a na. Počkej, co se to vyrábá? Kam by to spadlo, ty jsi mi ho vzal, to peříčko, nebo ne? Ne, já ho mám u sebe. K čemu to je? Resurrects you once with full health and reverts to an angelic feather. What? Dobre. OK. A pak tady jsme získali teda nějaký Sojourner stuff, který konzumuje teda točky. To, co jsem právě počul, bylo to, co si myslím? Já jsem teďko neslyšel nic. Dobré, tak to bylo něco jiné. OK. No. To ty si mi zobral, ty si mi zobral moju. Mě zajímá... Aha, to ti plecuje torčky prostě na väčšiu vzdialenosť, napríklad, neviem, hen tam na ten, na Tomáš. No, ale mne to nefunguje.
Tak počkaj, nemusíš to nejako umiestniť tomu. Počkaj. No zase, teraz počkaj. Hold shift for more info. Hele, vôbec neviem, jak to funguje, lidi, napíšte nám ešte, jak to máme vôbec dělat. A, takto. Ha. Jak? Klikni, no tak. Zaraz môžeš na dlhšie vzdialenosti. O, pecka! Tak to je pecka. A ono, nice. Ono ti to všetko aj trošky zobralo, čiže ti to aj šetrí miesto. No nešetrí to miesto v inventári, v podstate máš stále jeden zabratý, ale... Jo, jasne, ti to sebere ako z inventáře ti točky, hey. Co máš, a tým pádem... Teďko mi to ukazuje, že mám torček 12. Hej, a tak to je dobrý, ako... No, to je dosť dobré. To je dobrá věcička. To se hodí. Tak jo, lidi, jdeme na hydru, jdeme jí pozabíjet, tady před náma zároveň tady ještě jedna věc. Tady už to teda koukám i hoří. Hej. Aj, tam hydra. Aj. Co je tady, to je hrob nějaký? Vyzerá to, že to je... Hrobka nějaká. Oh shit, to víš, co tu je. Cintorin, to vyzerá nejsi taky jako cintorin. Dobře, hejdem po ní, pojď. Bum, yeah. Bum. Jdeme na ní, kámo. Doufám, že ti uberá tak miliony. Ale vůbec nic mi neobírá. To príde snaď. No nic. No, napodobne, ty v celkom pohode. Takže prostě jednoduše, furt budeme stát u ní a budeme prostě jít takhle tady to jako mlátit, no. A my jsme odolní voči ohni, no, co ti povím. Jsme, no. Jako už má skoro čtvrtinu dole, což já jsem celkem rád, mám furt pořád 5 HPček. Vidíš teda jako, abych se přiznal, moje brní celkem jako zažívá krušné časy. No je vidět, jak víš, jaká je moje durabilita na putách. Počkej, jenom tak wait for it, já jenom trošičku dám mít na hlas, protože mi přijde, že prostě opět tady já neslyším vůbec nic. Dobře, už v pohodě. Počkej, moje durabilita na botách je, že jedna. Já mám, ooo, jak mi to odkoplo. Takže jsme se rozběhli, hej, hydra. Dobře, no. No, já mám dvojku, kámo. A počkej, my je ti hlavy musíme zničit, ne? Hele, bejt tomu hlavy bych nedělal, víš, co se říká o hydře? Ano, ano, vím, co se o něj hovorí, ale... On to já bych koukal na ten hangar bar, co je nahoře jenom. A, dobré. Protože čušate, už máme skoro polovinu dole, jo? Ona mi brala normálně dva celé ty bary života. Mě ještě žádnej. No, mě jak odhodila. Teprve mám čtyřku, kámo. Nice. Polovina HP dole od hydry, pecka. Abych se přiznal, nikdy jsem teda nezažil takovýhle snažší ten boss fight. Že? Ale ona je celkom dobrá, jakože. A normálně, kdybychom máme iba normálné HPčka, tak to nedáme iba tak. No to věřím, no. Ale dobré, čak jakože padá, už 35% má iba, 34, 32, nájsť to pojde. Já to ani tyhle ty procenta u ní teda vůbec jakože nevidím, já vidím jenom nahoře, no. A tak nevadí, no hele, a jako je to, aha, mi se zničil meč. Druhý nemáš? Mám si tam ten novej. Ale je teda škoda, tam ten byl lepší. Ten, co jsem ti ukradl, víš? No, ano, ano. Vím. Tak. A to se nezabude. 20%. Jo, je to v pohodě, lidi, to dáme během chviličky. Máme ju, skoro už. Už je skoro mrtvá. 17, pojď mi. Jo, já to vidím nahoře, no, už to vidím. Jaj, nezapaluj, hej. Na čo, zbytočne si to zdržuje, necháme. Jo. Zdržuješ to, hydro. To teraz nič nerobila zrazu. Tak, lúza. O, co mi odpaluješ? Celý rok nič nerobíš a na konci sa to snažíš zachrániť. No, náci. Všaký pomatý vždycky, jak som to dělal. Je, pardon. To som byl ja. O, nevadí, pohodička. Ja to prežijem. 5%. 4. 5%! Už to je skoro mrtvý! Ja, pardon. Pekne, takže to nie je, že hydra by mi uberala. Jo, kam mi to odhodilo? No neviem, ale karma. Ale, žiadne také. Kámo, počkej, ja chcem ísť do toho, ja chcem ísť do toho! Nebudeš do toho. Nezabíj! No, ja čakám, maj dobré. Ok, kámo, minimum HPček má. No, poď. Kámo, poď, teď ti zabijem. Je to tam! Nice. Wow. Momentálne mám 30 FPS-ek, jenom v pohode. A to je jedna vec. 5? Počkaj. Co? Takže, co? Takže 13. Ne. Jako ja som mal ešte z toho predošlého, ale... 13 je celkom zranda. Až takhle? Takže až toľko. A jak vyzerám v tomto? To ti ani nedám, tuším, to mi pristane. Ne, ja chci udieť quest, hej. Á, počkaj, tam som zabudol, vidíš, super nápad, quest a... Samozrejme, môžeš darovať taký nejaký srdíčko. Ja budem moc rád. Ja ti dám moje srdíčko. Musíš dát to srdíčko, víš co? Áno, áno.
OK, takže dnes splníme. Tak počúvaj, to čo jsme za to dostali? Infernal Claw, teď na to koukám, co a to je? Že, ooo, to ti absorbuje fire damage na základě tohto, angru. Dotaz, ty máš toho fantoma? Jakého fantoma? No, hlavu z toho fantoma, jak jsme ho v minulém díle dodělali. Na konci. Já ti povím, co všetko mám, daj mi sekundu. Protože z toho je další quest. Ano, toho mám, jsme měli dodělat teď až. Já jsem bral všetko. Takže máš tu hlavu? Ukaž jí. Jo, mám to. Já to tu musím vyhodit. Já mám to tu. OK, musím, to je Infernal Claws. Počkej, zahodím toto. Já to iba všetko zbírám a dávám to k sebe, nech to máme nějako jako utradené. OK. Tak to iba splním. Ukaž toho fantoma, jo, splň to. Splním ho a hážem ti. Mě zajímalo se. Absorbs fire damage at expense of hunger. Počkej, Destruction wow. Cataclysm si nezobral? Náhodou? Nevím. Mě nevím. Počkej. A mám ho, já ho mám v pohodě. Night Phantom. Teď koukám, že ještě Fiery Stuff, a nebo já nevím, co to všechno tam, OK. Jo, teď vidím, Destruction Cataclysm consumes gunpowder to destroy blocks. To je dost dobré. Takže se oplatí teraz zrazu aj gunpowder sbírat. A já ti hodím jednu věc a získáš ještě taky tohoto, co mi teďko momentálně vypadlo. A máš tam loot chestu, vidím. Jo, za tebou. A gold ještě, počkej, já tady to vyhodím, loot chesta, pecka, a já ti hodím tohleto, kámo, Phantom Plate, a můžeš si udělat, ještě můžeš si splnit další questík. Ale já jsem ten Phantom Plate nemal, já jsem jeden si bral, myslím. Jo? Hej, mal bych som bať nejde. Pak mi to vrátěj. Ne, já ho dokonce mám pri sebe, tak tento teďku nedávám. Tak to já si splním, pecka. Jo, no a teďko nám teda jako zbývá, když tak v dalším díle, nebo někdy v příště, udělat teda Urgasta, potom teda půjdeme na ty Alpha Yetie, a pak teda jako další věci, když tady nedokoukám pár z toho Urgasta. To je toho dost. My z toho získáme nějaký Rendering Gale, Fly, Push and Pull Mobs or Shoot Lightning While Raining. Wow. Not bad, ale tak v podstatě to se dá přijdu na tomuto. Jo. Jo, hoď mi ten armor. Za tebou je. Jo, pardon. OK, tak si vezmu na sebe. A hej, otevřem si ty loot chesty ještě? Já nevím už kam to dám. Ale tak otevřem, já vím, že jo. Dobré. Já vím, že chceš otevřít loot chestu. To je moc, ano. Tak, co já z toho mám? Oh, novej meč, nějaký Scarlet a Golden Apple, pecka. Já mám Tanduril. Sword nějaký. Tady mám nějaký ten sword, hej, co to je, ukaž to. Spellbook, tento si berem. Scarlet, a taky, no, o ničem, minus 5 a tak damage, to je fakt jako na prdno. Těž o ničem, ale aspoň taky jiný. Wow. Lidi, já už to asi dneska budem muset ukončit, protože koukám, že se to začíná fakt jako dost lagovat v tom světě, takže budu rád, když si tady fakt dáme takovou tu menší pauzičku. Nicméně, doufám, že vám líbilo, tady další fajtík, obří ty kráso, získali jsme z toho takovýhle Infernal Claws, vůbec totálně nevím, k čemu to je, jako, že to prostě absorbuje fire damage a jo, takhle, chápu, že když potom někdo bude mít prostě, když na tebe bude dávat někdo ohnivý útoky, ano, tak nám to bude ubírat jenom hunger. Hej. To je docela jako zajímavá věcička, jako taková věcička, která by se možná hodila mít celou dobu v inventáři, no. No to by za to hodilo, že až moc by som povedal. Já to taky tak jako vidím, no. Jako kdyby se to mohlo dát do toho backpacku, tak by to bylo cajk, ale jinak to asi nevidím. No, možná si to pohodě, uvidíme. Ještě to nějak musíme vymyslet, ty kráso. No, nevadí. Doufám, že závěrek líbilo, pokud to like a my se vidíme někdy příště u dalšího dílu. Mějte se. Tak jo, čus. Čau. I run away.